Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na úžasného a fantastického Stana Leeho, což je komiksový životopis Stana Leeho, překvapivě. Legendy, která vymyslela moderní Marvel, Spidermana, Avengers, Thora a je docela logický, že když vychází jeho životopis, tak vychází právě v komiksu. Stan Lee se na téhle knížce oficiálně před svou smrtí podílel, takže tam najdete zpracované jeho vzpomínky. Do komiksu to celý jako převedl a ten scénář napsal Peter David, což je osvědčený komiksový harcovník a nakreslila to Colleen Doranová. Ta knížka by se dala rozdělit na takové tři části. V té první opravdu najdete ten životní příběh Stana Leeho, kde vzpomíná to, jak se narodil, jak vyrůstal v chudobě, jak si našel svou první práci ještě před druhou světovou válkou ve vydavatelství Timely, jak poznal svoji první ženu. Ve chvíli, kdy dospějeme do 60. let a Stan Lee přichází z Fantastic Four číslo 1, tak se to rozšiřuje a spíš než o samotném Stanovi je to o vzniku těch největších marveláckých hrdinů. Ukazuje, čím byl tak důležitý pro ten marvelácký komiks a celkově pro superhrdinský mainstream, jo, že jak vymýšlel listárny, jak vymýšlel marvelácký kluby. A v třetí fázi tam je to takový už nejslabší, tam se jakoby rozpadá nějaká jednotná linka a Stan Lee spíš ukazuje, že už byl jakoby celebrita a že z člověka, který vlastně v počátcích se styděl za to, že říkal, že píše komiksy, tak se najednou potkává s prezidentama a hollywoodskýma hvězdama a má kamea ve filmech a užívá už si takový ten status té celebrity. Jo, tam už je to takový jako vzpomínající dědeček, který sype z rukávu jednu zábavnou historku za druhou a jako velmi dobře se to čte. Za sebe oceňuju, že tahle knížka má strašně široký záběr a že si užije jak člověk, který třeba čte komiksy, má rád Spidermana, má rád Marvel, tak se tady dozví, jak to všechno vznikalo a užije si to i vlastně mudla, který kouká na ty filmy z MCU a říká si, je Stan Lee, to je ten člověk, co tam má ty kamea, že jo? A najednou zjistí, proč tam má ty kamea, proč byl pro ten Marvel tak důležitý. Jo, takže je to hrozně jako univerzální, není to dělaný proto, aby si to užili jenom ti marvelační nerdi. Díky tomu, že to není úplně klasický životopis, ale je to spíš složený z těch různých historek, tak se to čte velmi příjemně a jsem se toho docela bál a musím říct, že to je skvěle udělané, že Peter David odvádí výbornou práci. Upřímně pro mě jako pro skalního Marveláka tady nebylo moc nových informací. Věci, které tu jsou, jakože kysáci dali do Ingoustu prvního čísla svou krev a jak Stan Lee udělal drogový příběh a pomohl zrušit cenzuru, nebo ne zrušit cenzuru, jako přepracovat Comic Code Authority, tak to jsou historky, kterých jako se nejsou nijak nový, že tohle koluje po té komiksové komunitě už desítky let, ale Peter David to právě všechno jako dává do jednoho příběhu, spojuje to tím prvkem toho Stana Leeho, který tím proplouvá a mění ten komiks a je to super. Jako člověk, který má přednášky na historii Marvelu, tak jako ty podstatné věci tady jsou. Líbí se mně, že i když je to oficiální a Stan Lee na to dohlížel, takže z toho samozřejmě vždycky vychází jako ten nejlepší a úžasný autor, tak se nevyhýbá ani úplně té kontroverzi, jo, jako vzpomíná na svoje problémy s Kirbym, s Ditkem, jako samozřejmě je to dělaný takovým tím stylem, no, tak on se naštval a odešel, já pořádně nevím, co mu vadilo. Víme svoje, ale má palec nahoru za to, že to tady dal a že se tady těch jako kontroverzí úplně nebojí. Český vydání má jednu faktickou chybu v překladu. Říkám to hlavně proto, že kdybyste z toho třeba někdo dělali referát do školy, tak abyste se nespálili. Ve chvíli, kdy mladý Stan Lee nastupuje do Timely Comics, tak ho tam Joe Simon provází, vysvětluje mu nebo vypráví mu historii komiksového média, jak se z komiksových stripů staly vlastně komiksové sešity. A podle českého překladu ty původní Famous Funnies a ty komiksy vydával všechny Marvel, což není pravda. Vznikalo to nejdřív jako u jiných vydavatelů a potom u DCčka. Marvel naskočil až na tu superhrdinskou vlnu, tak to jenom bacha, abyste se nespálili. Ale jinak je to dobře přeložený a žádný jiný chybky už jsem tu nenašel. Co mě trošičku vadilo a co bych si představoval u tohle komiksu lepšího, tak je to kresba právě Colleen Doranové, kterou jako kreslíčku neznám a ona odvádí poměrně jako OK práci. Je to kresba, která vás neurazí, ale ničím nenatchne. Je to spíš takový ten slabší mainstream, kdy na to, jak z toho scénáře čiší ta jeho bombastičnost a velkolepost, tak bych čekal, že i ta kresba bude spíš jako áčkovější. Ty postavy jsou takové jako hodně civilní, hodně se drží při zemi, obličeje bývají jednoduše načrtnutý, než že by tam dělala jako těch superhrdinů velký oči, tak to spíš tak odbyde nějakýma černýma čárama.
Normálně, kdyby vyprávěla jakýkoliv jiný civilní příběh, jsem s ním v pohodě, ale na to, jak že první stránka, z první stránky na vás skáče Stan Lee a křičí tam Excelsior, tak bych si tam představil třeba trošku víc ten superhrdinský styl. Když se mezi sebou baví postavy, hodně často je tu jednobarevný pozadí, což je samozřejmě jako normální, používá se to často, ale ona to podle mě dost natužívá. Prostě dovedu si představit, že to mohlo být nakreslený mnohem líp a že to měli dát fakt nějakému jako velkému marvelackému kreslíři. Ale to je drobnost. Jo, ta kresba není špatná, ale je to za mě vyloženě průměr. Takže to byl úžasný, fantastický, neuvěřitelný Stan Lee komiks, který mě hodně překvapil. Spíš jsem se bál toho, když ohlásili životopis Stan Leeho v komiksu, ale dopadlo to za mě skvěle. Určitě doporučuji a budu se těšit zase příště komiksu. Zdar!